ከድምፁም ጋር አዲስ ሆዴ ረስተውን መሰብ ሲሄድ ተዛማ ማምለኝ ደና ኦትወረ ዘመን ጠይስኮ ቸሬዛ ታክ ያ ሰንት ዲሽ ፕሰን ዮር ቢ ሳፒስኮ ቱጄ ወፋ ሲኩሱኑ ወዳ ዲያኮ ያጠናታችን ቢችሉ ቢረን ደንታ ፍርቱ ተራቺ ኮንትሮል ዶ የሰን ይስተ ፕሮሽ ኮራ ኩንቶ ተመት ምጂ ለዋት ያኩ ኮንትሮል አኩር ኛይ ደኖ ሾይ ዶ ኩሪ ጎ ማመረሱ ምስተራ አንዱ ይሉ ዘ ተኮይ በሞቱ ሹ ያን ያ ቢስቶን ይበታይ ሸ ያኩ ዶ ፓሚ ወጥዋ ተኩማኒ ታይማመ ኩኛ አንዲ ሰደማ ምንት ተጠቶ አያው ብለና ただ、なんか、もう間違ったいのを見て、あ、びっくり。なんかそれ、ちょっと、やっと、ラッキーとしてこう、プロイドを、じゃあ、もう、ここでだけ、だから、それ、いいだ。え、いい。よは、よだいたいだもの。え、それにでは、ミスない。で、僕がじゃあ、なんか。たまにもね、ちょっと。大事や。 Vidíš, že jako první, už je to. Musíme se vám půjdu to, čtu, no a pojď vidím to zlato. Tak, když se mi zlato a ty potřeba vždycky nějaký ten. Ústrojné rejly, chyba mám určitě, stavět železnice, což je plánu, jako některý ty věci se třeba do MPC vesničky, jako návštěvu, aby to nemusela pořád tam chodit, když je to teda malá vzdálenost zatím. Vidíte, pohodu zatím. Potřeba dodoru, když jsem měl nějakou tu grabu, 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 když
Je úžasná kombinace. A já to ještě přehodím. Ten druhý byl někde tam, já se bojím, že měl mě spadne. Je blízko, ne? Není někde na jedno. A tady je zlato. Jo, ale tady je. Tady je hodně, když jsi dělal to nejlepší. Když je úplně tak dobrý. Já si chtěl, že tady to zlato. Jaká by? Takže to nic nebylo, nějaká problém. Aha, tam ještě vidíš taková. Takže tam někdy jsem, není někdy viděl zlato, to byla si to železo, jsem měl mikru v blbě. Takže už právě zlato, je dobrý. Železo se nám taky hodí, zatím to zrovna epicky nevypadá, ale já jsem rád. Čím mít epicky, tím budeme mít i surovin. Takže jako žádný. Teď zatím žádný krvák, teď nejsou. Jako buďte rádi, že pak si můžeme udělat nějaký plyn. Někdo by radši ten krvák, než aby měl suroviny. No. Mně se už líbí, když by mi ty suroviny do té lávy spadly. Ale už tady nějaký chodí, nevím, že nějaký chodí. Tak, ale tady jestli něco dobrý. A já teda nevím, ale mě už připadá, je tady východ. Jo, tady je ten. Takže to je úžasný, takže my víme i kde je východ. Takže jako tady si my obtěžíme tady ty kousky a já se vrátím, že tam nechal docela skrout. A vypadá to, že už máme proskoumaný celý role. Jo, tam lapis, lazura, no. To je taky dobrá zpráva, protože si půjdeme za chvilku. Já se musím rádně porozlít, no. Samozřejmě vytěžit bohatství této jeskyně. Protože fakt bych to jim moc nechtěl nechávat. Budu to zdát zbytečný, tady nechávat nějaké surky.
sunt și așa. Am înțeles că tu un mentor am studiat. Da, sal la mâna noapte. Așa. Asta cu ei că m-a scut-o nevrăvă în mână. Am tăiuri? Da, mă amec. Mă vrut? Păi vă mulțumim din mâncare. Nu am zis altura. Păi de la așa. Ești ceva mâncare pe s-a zis, ești ce mă să mâncă avea. Železo se hodí vždycky, a dá se říct skoro na všechno. Ježiši. Krejím se. Je to dobré. Tady chápu, že to být taky dobrý. Ježiš, hala. Vy tady někdo umět, já jsem tady hrnou. Je to divný, že jsme žádný pouner nepotkali. No i když já mám jeden pěkný údomečku, teda na zombíky, co se mi dělá docela na prd. Jdeme hrát. Na přestřelku to taky.
ਤੇ ਪਰਾਂ ਤੇ ਲੰਮੀ ਰਿਵਰ ਲਾਵਾ ਮੈਂ ਤੋ ਚੱਲਦਾ ਆਵਾਂ ਵਿੱਚ ਦੀ ਆ ਤੈਨੂੰ ਕਹੂੰ ਜੂ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬਰੀ ਜੀ ਸਿਆਰ ਨਾ ਪੂਰੀ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤਾਂ ਆ ਬਹਲਾ ਪੁਛਕਾ ਤੇ ਕਿਆ ਉਹ ਵਿੰਗਰ ਸਾਂ ਅਵਿੰਦ ਤੋਂ ਮੁੱਦ ਦੋ ਚਾਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਖੋਸ ਤੇ ਲੋ ਤੁਰੀ ਸੰਚੀ ਸ਼ਾ ਕੇ ਕੇ ਤਾਂ ਸਮਝ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਾ ਪੁੱਤੇ ਰੱਖ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਸ਼ਕਤ ਪਰ ਇਸ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀ ਜਿਸ ਵੀ ਨੇ ਕੁੰਚੀ ਯਾਦ ਰਾ ਬੁਰਾ ਜੀ ਕਿ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਰਾਂ ਕਿ ਜੇ ਆਰ ਪਰ ਸਿਆ ਐਪਿਕ ਇਹ ਤੋਂ ਡਬਲ ਨਿਊਜ਼ ਪੀ ਪਰ ਸਿਆ ਕਿ ਤੇ ਕਪਾਨ ਪ੍ਰੋਤਾਹ ਨਾ ਉਹ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸੇ ਮਿਸ ਲੈਮ ਜੇ ਤੋ ਵੀ ਮੋਹਲ ਬਾਈ ਕਿ ਉਸ ਪੇ ਨਹੀਂ ਗਿਓ ਤਾਂ ਜੀ ਉਹਦਾ ਹੀ ਬਈ ਪ੍ਰਵਾਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸੇ ਮਿਸ ਲੈਮ ਜੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਐਪਿਕ ਜੀ ਲੈ ਜਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਜੀ ਤਰੀ ਤੋਂ ਕਿ ਤੋਂ ਹੋ ਗਈ ਮਾਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਲਈ ਜੀ ਚਿੰਬਿਤ ਤੋਂ Čím víc se musím vracet, tím víc jsem, čím víc toho ztratím, tak je to lepší. Nevím, teda mě spíš mám radši, když si někdo přijde ze té kivky nějaký přínos a prostě pak ten let je uživený, jako když si nějaký třeba ty koleje, jako nemusí všechno hodně pěšky. No, ale to je prostě taky otázka situace, že jo, jak ten let play vypadá. Tak za chvíli se úplně kumpáč. To mi nelíbí. Já půjdu běhnu nahoru ještě a půjdem se třeba tady ještě po cestě najdem a tam už mi tam nahoře mám ještě nebo žalení nějaký věc. Takže jako doufám, že to můžeš teď cítím pavouka. Cítím. Uhlí to vypadá, že bude víc, ne jenom pár na tohle ten stack, protože budeme potřebovat, protože náš domeček se pořád rozrůstá, chtěl jsem můžu dělat i lepší surovit, ne jenom zlíny, ale samozřejmě základ musím dělat zlíny, abych věděl, kde to vlastně bude, abych zbytečně pak to nekopal, zbytečně jsme nepřišli ani neprodělali nějaké suroviny, takže se to radši nejdřív plánuju, když už tady je zase. Dělat mi úžasné. Tady se to sejde mi zase. Čekuji, ale tady je konec. No tak jo. Tak to zrovna nic moc dobrýho nebylo, no. Zrovna jdu, tam jsem byl. Tady to taky nevypadá zrovna pěkně. Jdeme tady na druhou stranu. Třeba tady nám, tady to druhá strana nám přines větší štěstí. Takže jako gravel nic moc, no. Jako železo, no tak to je jako dobrý, no. Jako bych tady na nás nevyskočil, on tady nemá odkud dobrý. Takže nevím, kde je ten pavouk. A jak to vypadá, jak se vrátíme k té lávě, projdeme to tam kolem těch lávových jezer. Jezer a víc toho tady asi nebude, nebo mě se nikde nic nezapomněl. Ještě samozřejmě dokumentář, tak můžeme se tam pak někdy vrátit, samozřejmě. A samozřejmě další díl, já jsem to asi neříkal, ale řeknu vám to na konce. Protože uvidíme. Ne, mi vám to už i zmiňoval. Nevím, kdo mě pravidelně sleduje, tak možná o tom ví už. A možná si to i uvidím ze situace, jestli ne, tak já to samozřejmě budu říkat. Bude to ten portál do éteru. A myslím si, že ho asi uděláme bez diamantů, že ty diamanty si chci jako schovat na nějakou lepší příležitost. Aha, jo, ale Kostěk. Nebo to nebyl Kostěk. Myslím, že jsem viděl Kostěk. Víš, já pak už vidím všude Kostěk. To je dobrý, no, to jsem si prostě neviděl. To je hrozný. To už taky. Vidím blbosti. Sejdeme si teda zpátky dolů. Počkej, ale kde to bylo? Tady někde, tady ne. Tady někde bylo ten sráz do té jeskyně dolů. Jo, to bylo tady. Já koukám, že ještě tam nešlo, protože to ještě bude dobrý, když to vytěžíme. Ježiš, ne. Vyběrme hýlu.
Tak a ten systém tady tu je. A tady tu máme ještě tu žlutou, tak já to lubuju. Já to se vždycky chutím. Na všechno skoro. Určitě nepohánějí koleje taky ve blindě, ale věže jako. I na to se nám to můžou. Je to dobrý. Tak teď se ještě vrátíme k tomu. Ty lávě. Ty tam trefím teda, tady myslím, že to bylo. Tady jo, tady je ta voda, že jo. Tady kolem té vody nejsou nějaký svrky. Tady to je ten obsík, obsík, takže tady nic nebude. Takže tady tudy se vlastně vracím, jo, a tady je ten, tady máme ten redstone, když ale tady je další kejstone, dobrý, jdeme dál, no, si spojíme ty torče, ať nám to tady takhle nebude. Tak, ale pokud že tady je zlato, takže já se pokusím pomocí hlíny se dostat tamhle. Kdyby to voda nevtáhla, zadělat se. Už je dobrý. Tady je to rychle. Přežíme to uhlí. To vypadá skoro na stejný, to říkám. Takže. To, takže budeme moct zase zvýšit vylepší domeček. Jsem si myslel, že někdo teče lávo. Lávo mi je jako taky nic. No, tady těžíme zlato, další zlato, kolik toho zlata máme, taky není špatný, 18. No, to dobře, je to pout. Takže tady si to musíme odstavit, ale když takhle by no, tak jednou úplně, že jo, to by nic. No, někdo říká, jednou úplně to nic neřeší, no, nevím, co zadělal. Tak, ale tyhle ty redky, ty určitě si musíme vzít, protože redka je taky docela dost cený kov v Minecraftu, jo? Protože jako z toho jde asi, ten má asi nejvíc využití v Minecraftu, když teda si pohlíně znovu, ale hlína má asi hlína se dá použít skoro, dá se jít na všechno. Já už mám hlas, takže když tady něco objevuje, tak se ještě najde. No, to nestačí. Zatím, železo, no. Já to radši projdu, než... Tady další železa. Takže dobře, že jsme vyskočili ze železa. Mě na to nikdo už tam nevyskočil. Koukám, že tady zase konec. Takže asi nevím, kudy za chvíli půjdeme. No, co se pomalu tam vrací. Chvíle moc nervomňuje ta hudba. Já jim budu, co můžu říkat, že já jsem testoval jo, box a proto jsem se updateoval Minecraft a nějak toto. Takže teď máte dokonce i jistotu, že nemám šanci podvádět, protože na Let's Play jsem si ty cheaty pivot instaloval. Takže jako, kdyby náhodou, já jsem teď ještě protože ty díl nějak si točím nějak to a nekoukal jsem teď na ty komentáře, protože to točím jakoby v jednou. No, neúplně v jeden den, no. Takže komentáře teď nevím, proto to teď neřeším ani, jenom něco to. A kdybych tam objevil nějaký koment, že jako není možný, abych to stavěl prostě bez cheatu, tak to možný musí být, protože já ty cheaty vlastně nemám. Já jsem si je odinstaloval a hraju bez nich. Takže to jako, u mě je to trošku divný, ale jako jo, je to tak. Jo, tak si děláme hlínu. Jsme to tady hodit trošku hlíně. Kde nám ty dopadly, tam tady jsou ještě. Je to určitě pokud spoutíme, jestli by tam nebyly, jo, tady na to bude. Tam, ještě jedno. Tady jsem zombíka. Čuchám do koně. Dobrý, ještě jsem tady měl redky, tak jsem to nějak obstavil jako jedinou cestě. Tak myslím, že ty
ještě jsem to asi moc neskoumal tady, že jak tady vidím, tak tady je docela dost. Máme docela dobře, máme jiný doma, počkej nám to. Já to musím moc neplýpat, ale ono tady vidět, to nic nejde. Takže musíme právě to, že já se musím těm krovinám taky dostat. Tady prostě v té lávě to není možný, já to jsem prostě prokopat, takže musím se tam dát hodinu, my jsme to zprávky. Nemám hlínu, takže bych tady strávil pak o hodinu díl. Takže jako to je možný, jestli nám dojde pak materiál, ale jdeme teď tady, dokud jsme tady. Tak, a houbičky tyhle takovýto pěkný nahoře asi nemáme, co? Nebo takhle máme, ale málo. Slyším tady docela ten příšer. Já to radě si pasím. Tady tu dosť. Nerad bych teda narazil na nějaký spawner. Někde tady zombol, creeper, teda creeper, a pak mám, ježiši. Oni vědí, že tam je jiný kejce. Tam mi tady potravují docela. Ty paslouky, to už bude příjemný. Tak to jenom nějaký houbičky. Jo, já už vím, kde jsou. Mě jsou někde tamhle nahoře. Někde tady podle mě spadnu. Ale tam, že? Nebo tady tam lbí. Čekat jako, než se na mě vyhoří. Takhle bezmocně, jo. To mi zase nechce. Takže jako já to pěkně a trošku jdu. Tím jako očekávám, že se vrátím živé. Ale to je blbost, tady taky nemůžu být. To se zase opatrovat. Já na něj teď prdím. Vykoupu železo. Až se mi láhu. Já to dám, no. Ježiš, ale zopnovaň. To je dobrý, tak předtím jsem si bodl. No, můžu jít. Jak to vypadá, že mnohých tady nebude jenom jeden. No koukám, že už tady třeba je dobrý. Kurňáň. Kdo to byl? No tak asi kdo jiný by mohl bouknout. Tak to mě docela štve. A ještě tak si připravte ruku na tlačítko nebo na nějaký knoflík, ten se stumují repráky, asi vám dochází, co tím myslím. Ano, za malou chvíli jsem tam. Takže moment. Doufám, že jsem tam dostal, ježiš, ale já nevím, kde jsem. Já už nevím, kde jsem. Tak, ještě že jeden. Dobrý, no. Tak jsem si říkal, že bych se měl vydat zpátky. No tak to je, to mě zabiju, no bože, tak se dostanu zpátky. Snad. Doufám, že si to pamatuju. Tady tu jdu takhle. Hlavně bych nejradši potkal ty zomboněry.